Od rána pokládáme otázky lídrům vítězných stran. Na řadě jsou Piráti, nováčci ve sněmovně. S námi ve vysílání je jejich předseda Ivan Bartoš. Přeju vám dobrý den. Dobrý den. To hlavní teď budou koaliční vyjednávání. Nicméně, než se k tomu dostaneme, tak mě zajímá jediná věc, a to je, že máte velmi mladý tým. My jsme počítali váš věkový průměr, je to 33 let vašemu nejmladšímu poslanci. Je 21 let ze středočeské kandidátky. Zajímá mě, jestli se nebojíte toho, že vás budou kolegové nebo lidé brát na lehkou míru. Tak ukázalo se, že lidé Piráty neberou na lehkou míru. Volilo nás přes 500 000 voličů v České republice, nejen mladých lidí. A ukázalo se těch x let po té revoluci, že ta seniorita v té politice není často žádnou zárukou kvalitní exekuce politiky nebo i třeba kompetencí v dané oblasti. A u nás se dostali hodně lídři z jednotlivých krajů. A to jsou lidé, kteří mají znalosti z praxe ve svých oborech, mají třeba i dva vysokoškolské tituly. Takže já se nebojím, že by ten tým byl nějaký jako horší, jenom proto, že máme ten věkový průměr nižší. Ono vůbec se obměnilo víc než 50% sněmovny. Tak mě zajímá, jak dlouho čekáte, že bude trvat, než se zorientujete ve sněmovně. A teď nemyslím samozřejmě chodby a místnosti, to je velmi složitá disciplína. Spíš myslím ty legislativní věci. Tak my nejsme nováčci v politice. Pirátská strana vznikla před 8 lety. Máme své zástupce v Senátu, máme své zástupce v krajích. A my jsme se aktivně podíleli řadu let na připomínkování třeba legislativy. My ten proces schvalování legislativy, návrhu rozložení výborů známe. My jsme se ve svém volném čase jednotlivých výborů, když se projednávali třeba novely zákonů, účastnili. Takže my nepřicházíme z nějakého jiného vesmíru, ale jsme občané České republiky. A politika, té se věnujeme, ta nás dlouhodobě zajímá, protože se nám nelíbila, tak jsme do té politiky před 8 lety vstoupili a teď do té poslanecké sněmovny, takže já bych rád rozptýlil nějaké obavy, které teda spíše zaznívají z médií, o nějaké nepřipravenosti Pirátů. My jsme si ten výsledek naplánovali tím svým způsobem v té strategii, že chceme 10% a jsme připraveni tu roli v té sněmovně hrát. Tak ta otázka se samozřejmě týkala všech nováčků ve sněmovně, jak jsem říkala, je to víc než 50% nových poslanců. Teď tedy ke koaličním vyjednáváním. Já samozřejmě znám vaší strategii, vím, že nepůjdete do vlády s nekompetentními lidmi, vím, že nepůjdete do vlády se stranami, které mají korupční historii. Nicméně přes noc jste třeba nepřemýšlel, že byste vyjednávali s hnutím ANO, že byste došli k nějakým ústupkům, že byste vytvořili prostor pro kompromis? Tak já jsem přes noc spal. Takže jsem se taky odpočinul po včerejším mediálním maratonu, ale my máme dnes odpoledne už zasedání našeho parlamentního týmu, přijedou lidé z krajů, kteří byli zvolení a tam jako se reálně nic nezměnilo. Včera zaznívalo od řady politiků už lehce alibistické, že vlastně teďkon to neplatí, je to obvinění pana Faltýnka a pana Babiše a že jako teď by taky nemuseli ty jejich předchozí proklamace být úplně pravdivé. My tu strategii máme jasnou a kauza Čapí hnízdo jako není jediná věc, kterou jsme na hnutí ANO kritizovali a já jsem i v rámci předvolební kampaně, kdy jsme dělali analýzu jednotlivých programů, tak jsem řadu těch oblastí viděl jako zcela nekompatibilní s pirátským programem, takže tady se nic nezměnilo a my budeme zasedat s naším týmem dnes odpoledne v Praze. Na jednu stranu ale myslíme zase na presumpci neviny, ano, ta kauza nemusí se vám líbit, zatím ale není rozhodnuto a ještě jedna věc, jste si opravdu jistý, že všichni vaši členové jsou tak neústupní, jak vy říkáte, že tedy opravdu nechtějí do vlády, protože třeba to některým teď přijde škoda, že když už jste získali tolik mandátů ve sněmovně, 22. Víte, já bych nerad, aby tady docházelo k nějaké záměně, my nejsme nějací alibisté, to jestli je pan Babiš zrovna stíhá nebo není, to nemá přece s presumpcí viny, neviny nic společného. Tady jsou lidi, kteří drancovali českou politiku 25 let, takže to není jenom věc pana Babiše, my máme problémy s řadou lidí, i třeba v sociální demokracii, s panem Chovancem, s panem Sobotkou. Takže já bych to nevztahoval na tuto jednotlivost Čapího hnízda a této kauzy. A já teda nevím, proč se každý ptá na Piráty, my jsme na
demokratická, otevřená. My ty lidi v té pirátské straně známe léta, protože s nimi tu politiku děláme. A když se podíváte na to, jak se obměnilo i v rámci třeba hnutí ANO, ti jejich poslanci zvolení, tak mně přijde, že by k panu Babišovi taky měl někdo pokládat otázky, jak si je jistý kompetencí, či vůbec nějakou politickou vyspělostí těch lidí, kteří třeba z regionu se nyní dostali do poslanecké sněmovny. Protože to nejsou ti lidé, kteří tam nyní seděli 4 roky za hnutí ANO. Takže já považuji tuhle otázku, jako že není předmětná. Pokud byste tedy byli v opozici, tak zajímá mě, s čím budete hlavně v opozici, jaké jsou vaše priority. A zajímá mě taky to, a to je spíš pro upřesnění, protože to je věc, na kterou upozorňovali různí komentátoři, jestli opravdu se budete řídit ústavou, už když za vámi vidím ty symboly paragrafů a tak dál, tak jestli opravdu budete dodržovat ústavu v tom smyslu, že nebudete nutit vaše poslance, aby hlasovali tak, jak se rozhodne strana, že necháte hlasovat podle svého čistého svědomí. Podívejte. Já jsem si schválně vybral tohleto pozadí, protože já tady běhám mezi médii, tak jsme se zastavili v knihkupectví, já jsem i knihovník vystudovaný a my jsme nikdy nic protiústavního v našich stanovách neměli, my jsme demokratická strana. A i ta otázka, která vznikla na tom, že si první reportér, nebudu jmenovat, kde nepřečetl ten náš kodex poslance, tak tam je jasně od samého začátku zcela explicitně napsáno, že hlasování a věci vázané ústavou, tak ten kodex je pouze morální závazek vůči voličům a Piráti hlasují na základě demokratického minima, to znamená, že vědí, o čem hlasují. A když se podíváte na kvalitu hlasování současných poslanců, tak ti hlasují v souladu s tím, co navrhne klub. Často jsou ty jejich znalosti pouze to, co doporučí výbor. A naopak v tom hlasování nejsou informovaní a nejsou kompetentní. Teď zástupci KDU ČSL ani nevěděli, jaké EET schválili. Takže já bych tohleto Pirátům nevyčítal. My jsme vzdělaní lidé, tu politiku sledujeme, rozumíme těm věcem a vždycky jsme se pohybovali v mezích ústavu. V mezích zákona. V mezích zákona, v tom případě se ptám, jak vážně to myslíte s legalizací marihuany? Jste si vědomi všech důsledků, které to může mít? Tak musíme říct, že konopí jako takového pěstovat v České republice není trestné do určitého množství. A protože velká část populace, včetně mastičkářů, včetně lidí, kteří si pěstují pro osobní potřebu léčivé konopí, jsou v tuto chvíli ilegální, tak my samozřejmě máme v programu tento médií oblíbené téma, které je jedno z desítek témat, které řešíme. A to je postupná legalizace konopí, tak aby se konopí dostalo do lékáren, takže zákon o léčivém konopí je také třeba změnit. My máme připravenou novelu, pracovali jsme na ní spolu se senátory pirátskými a budeme normálně postupovat tak, pokud je zákon špatný a kriminalizuje velkou část populace, tak je třeba ten zákon změnit. Já si myslím, že to je úplně normální postup. Můžete mi prosím na závěr ještě vyjasnit váš postoj k referendu Evropské unie a NATO, protože to jsou velká témata, o kterých se teď bude mluvit i v rámci koaličních vyjednávání, tak jak o tom mají jasno Piráti? Tak my jsme také pracovali s různými dezinformačními kampaní proti nám. Pirátská strana samozřejmě je pro členství České republiky v EU i v NATO. Nikdy jsme to nespochybňovali. Samozřejmě jsme kritický třeba k exekuci politiky Evropské unie na území České republiky. Myslíme si, že by měly být zachovány více principy subsidiarity. Některé věci bychom si prostě bez problému mohli rozhodovat sami. A tady zaznívají obavy o směřování České republiky i podle vyjádření pana Babiše a ve finále nikdo z České republiky. Podle mě reálně se Evropské unie odcházet nechce, ani na to nechce. To bylo téma před volbami, ty strany se na tom profilovaly, někomu to vyloženě nepomohlo, viz TOP 09, která málem se nedostala do poslanecké sněmovny. A já si myslím, že ten směr České republiky, byť třeba i máme nešťastné vystupování prezidenta, zůstane zachován, ta koncepce té zahraniční politiky vyšla z předchozí vlády a rozhodně nebyla protievropská nebo proti NATO, proti alianci. Pane Bartoši, moc vám děkuju, mějte se pěkně, nashledanou. Přeji všem hezký den, nashledanou.